V dalším díle našeho občasného cyklu se podíváme na to, jak si v registru smluv stojí největší český železniční dopravce Státní české dráhy. Přesněji řečeno, v Česku provozované sesterské a zejména pak dceřiné společnosti, co je ČD vlastní, nebo v nich mají rozhodující vliv. Samotné České dráhy AS totiž zveřejňovat smlouvy nemusí. Do registru smluv se dostala nešťastná výjimka, že akciová společnost vlastněná státem, ovládaná veřejnou mocí, vydá akcie, respektive šířej dluhopisy, které se obchodují na nějakém mezinárodním dluhopisovém trhu, takže není povinna zveřejňovat své smlouvy v registru smluv. Tato výjimka vznikla pod silným lobbystickým tlakem ČEZu a pak si přečetli další subjekty, které tuto podmínku zdaleka ještě splněnou neměly a začaly tedy podle té výjimky vydávat své dluhopisy a mizet z registru smluv. K tomu je navíc nutné dodat, že ČD také nezákonně odmítají odpovídat na žádosti o svobodném přístupu k informacím, čím se stávají ještě zamlženější institucí. Mít možnost zkoumat jejich smlouvy by přitom jistě neškodilo, neboť i o našich železnicích bylo v minulosti slyšet ve spojitosti s vlivovými sítěmi, vedoucími do politiky. Před lety se mluvilo například o propojení bývalého ředitele ČD Petra Žaludy na Romana Janouška. V posledních letech zase seriózní média často skloňovala coby vlivnou osobu v oblasti železnic jméno blízkého spolupracovníka předsedy vlády Babiše Jaroslava Faltýnka. V médiích se také objevily informace o smlouvách s další Babišovou spolupracovnicí paní Kleslovou, co je ČD odmítali zájemcům z řad veřejnosti ukázat. Pokud České dráhy neposkytují informace podle zákona o přístupu k informacím, podle 106, tak samozřejmě jednoznačně porušují zákony České republiky, soudy jim to mnohokrát řekly, v mnoha rozsudcích to potvrdili. Podívali jsme se tedy na to, jak jsou na tom v registru smluv další veřejné společnosti spojené s našimi železnicemi, zda je tam vůbec všechny najdeme a zda případně neobjevíme namátkovým studiem smluv něco zajímavého. Zjistili jsme, že v registru smluv smlouvy poctivě zveřejňuje jak drážní inspekce, tak i správa železniční a dopravní cesty. U dalších společností patřících do skupiny České dráhy se pak situace se zveřejňováním smluv liší případ od případu. Bez potíží a v plném znění najdeme smlouvy společnosti DPOV, což jsou dílny opravující vozidla. Stejně tak tu najdeme i dopravní vzdělávací institut či společnost ČD Telematika, zajišťující počítačové a komunikační služby. Už ovšem nenajdeme telematikou ovládanou ICT společnost Echis. Obdobně bez potíží najdeme smlouvy, obě dvě, cestovní kanceláře ČD Travel, ale už nenajdeme jí vlastněnou ČD Relax. Díky tiskovému oddělení jsme se o Českých drah následně alespoň obecně dozvěděli, že by taková absence akciové společnosti v registru smluv měla znamenat to, že dotyčná akciovka jednoduše žádné zveřejnitelné smlouvy neuzavřela. Další skupinu pak tvoří ty společnosti, co smlouvy zveřejňují nějakým způsobem špatně. Mezi ty patří například ČD informační systémy, plošně anonymizující veškeré částky a ceny. Taková plošná masivní anonymizace pak vyvolává otázku, zda takto silně anonymizované smlouvy budou vůbec platné. Dalším případem je, že některé subjekty z tohoto holdingu, například ČD informační systémy, akciová společnost, nezveřejňují předmět smlouvy. To je úplně vyloučené. To k tomu ani není žádná, řekl bych, blízká výjimka v zákoně o registru smluv a ten předmět tam prostě musí být a to musí být v takovém smyslu, že musí být v metadatech uveden. I to jenom, že by to bylo ve smlouvě zveřejněno, ale nebylo v metadatech, považuji jednoznačně za tak vážné porušení podmínek platného zveřejnění registru, že ta smlouva je podle mě od počátku neplatná. Ještě o poznání méně pěkná situace je u ziskového výzkumného ústavu železničního. Jak vidíme, výzkumný ústav také plošně anonymizuje, a to ještě víc než ČD informační systémy. Nejen, že u něj chybí jakékoliv ceny, ale často jsou anonymizovány i celé smluvní odstavce. Ústav navíc anonymizuje i to, s kým má vůbec smlouvy a objednávky uzavřeny, či kdo je podepsal. Z toho, co zveřejňuje, se tedy člověk nedozví v podstatě nic. Potom dalším podobným problémem je, že nezveřejňují cenu. Tam je taková jako relativní výjimka, že by se nemusela cena zveřejnit, pokud ji třeba nelze určit, to znamená se teprve podle průběžného odebírání té služby ukáže, tak to by byl legitimní způsob
kdy teda není to nezveřejnění ceny porušením základní, zásadní podmínky pro platnost toho zveřejnění. Ale pokud tomu tak není a je ve smlouvě uvedena ta cena a je jasná ta cena, tak potom je tam možnost ji nezveřejnit, pokud by byla obchodním tajemstvím, ale teda toho, kdo vlastně publikuje, toho, kdo je tím povinným subjektem. A to zase ty případy, které tady čtu, vůbec tomu neodpovídají, čili ani tou podmínkou o obchodním tajemstvím by nebylo možné vyloučit. Čili to je zase druhý okruh důvodů zjevné neplatnosti a neúčinnosti smluv od počátku s veškerými vážnými následky v rovině kontroly, jestli přijde NKU, jestli přijde kontrola z ministerstva, jestli přijde audit, jestli přijde nějaká účetní kontrola. Podobně se ze smluv nedá nic dozvědět ani o zcela chybějících společnostech ČD Restaurant, provozující vlakové restaurační vozy, či ČD Reality, co by se měly zabývat pronájmy a prodej pozemků a budov ČD. Až úplně nakonec jsme si pak nechali dceřinku ČD Cargo. Tento náš největší státní nákladní dopravce v registru smluv není. A k jeho smlouvám se tedy nedostaneme. I tak jsme nicméně v souvislosti s touto společností našli něco, co nám přišlo tak zajímavé, že si to necháme až na další samostatný díl. Ten vzniká souběžně s tímto a od tématu železnic jsme se v něm díky studiu smluv postupně dostali až k tématu v Česku ještě oblíbenějšímu – stavbě silnic a dálnic. Ale o tom zase až příště.